Jsou výrobkem polského leteckého průmyslu, firma PZL Švidník je vyrábí a exportovala je do řady zemí. Létají třeba v Koreji, létají v Německu, jinde, ale mají tedy u nás. Osvědčili se, jsou to úspěšné stroje a mají velmi dobré parametry výkonnosti. Pohání je polské motory, motory polské výrobky. Že má nalétáno velice mnoho hodin. 1,5 tisíce hodin ve světě. Když si srovnáte, že ti letci, kteří tady létají, ti vojenští letci, když létají, tak mají tam...